Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu Speciál. Dnes jsem objevila velice zajímavý server světonázor.klimo.net. Na němž jsou uvedeny analýzy vždy pod názvem Politický přehled, a teď to má číslování od jedničky. Nejposlednější, ten nejčerstvější politický přehled má číslo 16. Autorem tohoto webu je člověk, který si říká Viktor, je to Slovák a soustředí se samozřejmě na Slovensko, ale nejen. Jeho analýzy jsou vždy vytvářeny samozřejmě s ohledem na globální politiku. Takže já vám přeji příjemný poslech a pustíme se do politického přehledu 15 autora Viktora ze serveru světonázor.klimo.net a tento článek vyšel 8. října 2020. Babí léto a nástup podzimu je mimořádně horký, což se projevuje hlavně stoupající teplotou hlav politiků a činovníků. Je tu říjnový přehled politických událostí. Podtitulek Reformní plán. Začnu tím nejdůležitějším plánem, který tato vláda nemá. Já jenom podotknu, že u nás to tedy nevypadá v tomto směru o nic moc veseleji. Zda se to někomu líbí nebo ne, opozice měla plnou pravdu, když už před 2 týdny bušila do vlády, že nemá žádný plán, respektive na něm měla makat v době léta. Vyčítané se stalo pravdou. Ministr financí předložil jen graficky jinak zalomený materiál, který pojmenoval první nástřel a požádal lidi, aby ho připomínkovali. První tragédií je, že takovýto plán připravuje ministerstvo financí. Jednoduchý politik si řekne, že na všechno je potřeba peníze, tak to dejme Hegrovi. Rozumný politik si řekne, že se podíváme, co máme k dispozici už teď a s čím můžeme pracovat hned. Druhou tragédií je, že takovýto plán už Slovensko má a nazývá se Vize a strategie pro Slovensko do roku 2030. Tvořilo ho okolo 250 odborníků z různých oblastí a různých politických názorů. Pro korektnost musím říct, že jedním z nich je i moje manželka. Materiál přesně řeší, co by mělo Slovensko dělat, aby se tu dalo lépe žít a abychom ve společném státě se měli lépe. Půl roku po něm nikdo neštěkl. Až po urgenci autorů se ministerstvo probralo a udělalo k němu připomínky. Mezitím si o tento materiál vládní činovníci otírají ústa. Jeden ho schazuje, že je špatný, neboť vznikl za Rašiho. Jiní se jim chlubí, že ho mají. Paradoxem je, že zatímco Heger volá po veřejné diskuzi, z materiálu Vize a strategie vypadl právě tento návrh. Vyhodili přesně tu část, kde by měly rozhodnutí vznikat v diskuzi úřadů, soukromníků i třetího sektoru, tedy zdola, což mimochodem připomíná i Evropskou unii pro rozdělování fondů. Podtitulek Taktické přesuny v USA a výstřel z Aurory. Ve Spojených státech pokračuje vlna politické korektnosti i boj vnitřních elit. Nejnověji spekulují, zda a jak budou odškodňovat oběti obchodu s otroky. Z obalu Uncle Ben's má zmizet černoch. To teď budeme opravdu odevšad dávat pryč podobizny černochů? Bílý kolonel Sanders na KFC může zůstat, ale černoši musí pryč. Po první prezidentské debatě se Trump rozhodl na čas, tak říkajíc, zmizet.
Oficiální prohlášení je nakažení koronavirem, ale jeho rychlý návrat na scénu po údajné hospitalizaci spíš naznačuje, že stažení se bylo záměrné a hrané. Pro mě to je novodobý výstřel z Aurory, začátek demontáže kulis světové show jménem COVID-19. Ano, přesně to jsem si myslela a já a také jsem o tom v tomto duchu hovořila, ale víte, jak to potom u nás nabralo spát a že došlo k přitvrzování, které ještě zdá se nekončí. Je pravda, že Česká republika není jediná a Slovensko, kde se údajně zhoršila situace s koronavirem, že ve většině států Evropské unie dochází k zesilování a zpřísňování opatření. Nicméně stále se mi zdá, že u nás v Čechách je to nejhorší ze všech zemí, i když to možná není úplně pravda, to bychom museli ta opatření porovnávat a upřímně řečeno, ono se toho mnoho zdění v okolních zemích nedozvídáme v současné době a to nejen co se týče covidu, ale vůbec co se kde děje, těch zpráv je velice málo. Jenom mě teď napadá, že možná opravdu k těmto zpřísněním došlo proto, že mají strach, aby americké státní elity ještě do té doby, než proběhnou volby, nespůsobily v jedné nebo více zemí nějaký kolaps a pokusy o Majdany a podobně. Je pravdou, že pokud se lidé tolik nepohybují v ulicích, tak je samozřejmě a vůbec se neshromažďují, tak je samozřejmě mnohem těžší na ně útočit a zorganizovat a úspěšně vykonat nějaký ten teroristický útok a podobně. Tak uvidíme, jak to bude dál. Vrátíme se zpátky k rozboru pana Viktora z 8. října, v němž hovoří o Trumpově onemocnění, které ale bylo velmi krátké a o tom, že to všechno nasvědčuje odepisování nástroje COVID-19. Podtitulek: Když prokuratura dělá politiku. Generální prokuratura vydala prohlášení, že nařízení Úřadu veřejného zdravotnictví jsou protizákonná. Nejeden takzvaný konspirátor se jistě potěšil, že mu dali za pravdu, ale po podrobnějším pročítání nebo přečtení zjistil, že ukázala prstem na předešlou vládu a zaklincovala to tím, že to nebude řešit, neboť je tady druhá vlna. Toto prohlášení vnímám v kontextu množících se podání na prokuraturu i ústavní soud. Podání dávají nebo zvažují všichni od opozice přes Harabina až po Bukovského a Draxlera. Množí se každým dnem a dříve nebo později to hráze této vlády neudrží. Generální prokuratura zasáhla proto preventivně a vydala takovéto stanovisko, kterým se aktivně zapojila do politického boje, ukázala na viníka a navrhla, že to nemáme škrábat. Takto se v praxi dělá osedlání děje. Pokud něco nedokážeš zastavit, postav se do čela toho proudu. Pokud něco nedokážeš zastavit, tak to ovládni a postav se tomu do čela. Ano. Podtitulek: Absolutní neschopnost vlády a umělci. Poté, co na problém nekomunikace upozorňovali představitelé průmyslu, odbory i jednotlivci, začali se nespokojeně mrvit i sportovci a umělci. Vláda zjevně reaguje jen po tlaku, poté, co se na ní zatlačí, sama proaktivně málo kdy. Ale jelikož média mají také jen omezený prostor, tak teď ho naplno vyplňuje téma krachujících umělců. Máme tu názory z různých stran,
Šéfredaktor aktuality.sk například tvrdí, že umělci mají větší moc než masa dělníků. Přeji mu hodně štěstí při jedení hudby nebo vození se na seriálech. Jeho tvrzení by teoreticky obstálo, pokud by lidé měli co jíst a byly zabezpečené jejich základní potřeby, bydlení, vzdělání, zdraví i právní stát. Chmelár se zase zaměřuje jen na tu část umělců, která vykřikovala minulé dva roky na náměstích a jako analytik zapomíná přitom na podstatný fakt, že jsou to běžní lidé, kteří dali umělcům takovouto moc. Obyčejní lidé, kteří si dali umělce na piedestal, kteří poslouchali jejich politické rady. Je třeba mít vždy na paměti, že každý herec má svého režiséra a je jedno, zda vyleze na pódium SND nebo na pódium na náměstí SNP. Nakonec to skončilo jako vždycky. Vláda jakoby ustoupila a umělcům dá podporu, jenže druhou rukou ji zároveň oni obere, protože z této sumy chce podporovat i boj proti hoaxům. To v překladu znamená, že si z umělců udělá nástroj propagandy. Umělci se tedy dostanou tam, kde nechtěli být. Budou za peníze bránit systém, který se na nich v první řadě vykašlal. Ještě tady někdo chce mluvit o tom, že za socíku byli umělci nesvobodní a dělali agitku? To samé v Růžovém tu máme znovu. Široká umělecká obec se může pěkně poděkovat té hrstce umělců, kteří jí politizováním udělali takovouto medvědí službu. Pro úplnost musím říct, že žádným způsobem nedehonestuji funkci a důležitost umění a kultury. Vyrůstal jsem prakticky v muzeu, jelikož rodiče pracovali jako restaurátoři. Umění a kulturu aktuálně učím na dvojjazyčném gymnáziu, dokonce v němčině. Jen mi vadí, když politiku dělají komedianti stejně, jako když mi elektriku má dělat kuchař. Umění mělo vždy své mecenáše a ti to také nikdy nedělali pro čirou filantropii. Definice kultury z pohledu sociologie je, že jsou to všechny materiální i nemateriální produkty lidské práce, díky kterým ví společnost nebo dokáže společnost přežít. Kdo tedy financuje jeho jednotlivé části, například umění, ten zároveň mění společnost jako celek. Přirozeně mění ho k svému obrazu a ne vždy v souladu s tím, co chtějí ostatní. Proto je třeba mít vždy na paměti, že každý herec má svého režiséra a je jedno, jestli vyleze na pódium SND nebo na pódium na náměstí SNP. Podtitulek: Militarismus a geopolitické zájmy. Mele se to na Náhorním Karabachu, kde se do toho opět nepěkně míchá Turecko. To Turecko, které se míchalo do Iráku i Sýrie. To Turecko, které dnes už trvale vydírá Evropskou unii, že do ní pustí uprchlíky. To Turecko, které v minulosti používalo stejné vydírání při osmanských válkách. To Turecko, které poslalo na konferenci Globsec svého ministra zahraničních věcí a nikdo ani nepípl. Tím spíš ne Čaputová. Ale čínský Huawei je prý obrovský problém. Podtitulek: Namontujme na prezidentský palác otáčivé dveře. Když tam mohla být na návštěvě koza, když tam mohla být teď Tichanovská, neúspěšná kandidátka prezidentských voleb v Bělorusku, tak tam mohou přijmout i kýbl, kitu,
nebo fůru cementu, podle toho, co bude potřeba. Představte si, že by, řekněme, Chorvatsko oficiálně přijalo po našich prezidentských volbách a Harabina a dalo prostor jeho námitkám a stížnostem. Smutné na tom je, že toto odhalilo naši nelichotivou polohu ve světové politice. Tichanovská nevystoupila v Čechách, nevystoupila v Polsku či Slovinsku, vystoupila na Slovensku, kde se na ni přišli podívat hlavy Evropy, ale k sobě ji příliš nezvou. Už toto samotné signalizuje, jakou loutkou daná osoba je a bohužel, jakým loutkovým státem je Slovensko, které bylo na tuto nechutnou prezentaci použito. Podtitulek: Pokoutní praktiky Evropské unie. Mladý evropský svazák Michal Šimečka podal návrh, aby státy mohly být pokutovány, pokud si nedostatečně ctí demokracii a takzvané evropské hodnoty. Trest má být odepření peněz. Toto není nástup totality, toto je totalita. Peníze Evropské unie jsou totiž naše peníze. Mnoho lidí si myslí, že eurofondy nám dává nějaká milá, dobrá unie. Za co? Za naše modré oči? Ne. Jsou to peníze, které jsme odvedli do unie i my. Další část odvádíme ve formě dividend, které od nás každý rok odtékají ven a užitek z nich má někdo jiný. Představte si, že vložíte vaše peníze do banky a když se nebudete chovat podle předpisů této banky, odmítne vám dát vaše peníze. Přesně toto navrhl Šimečka a schválil Evropský parlament. No a teď ještě politický přehled 16 z dneška. Jsme ve finále a dějiny se budou přepisovat v listopadu. Podtitulek: Zbabělá vláda pošlape i základní ústavní práva. Včera vláda předložila novelu zákona 355/2007 do zkráceného připomínkového řízení. Ve zkratce, tento zákon míní v podstatě přesunout rozhodování o zavření státu na úřad veřejného zdravotnictví, ale bez toho, aby kdokoliv nesl za cokoliv zodpovědnost. Řešit zákon, kterým se dají omezovat základní ústavní práva a svobody z rychlíku, je jednoduše znásilnění práva a nás občanů. Osobně jsem ráno kvůli tomu napsal všem poslancům Národní rady Slovenské republiky, aby danou novelu nepodpořili. Odpovědi jsem se dočkal od dvou, přičemž jedna byla od Pročkovy asistentky, která mi odpověděla na otázku, kterou jsem jí ani nepoložil. V uvozovkách podařilo se jí to už podruhé, takže nepodařený poslanec má stejně nepodařenou asistentku. Tak tady to slyšíme v praxi, že skutečně je možné komunikovat s poslanci. Skutečně bychom to měli, vážení přátelé, všichni začít dělat častěji. Doporučuji podívat se na rozmluvu o této novele v parlamentu i na následné hlasování. Dnes více než kdykoliv předtím je důležité mít po ruce seznam poslanců, sledovat politiku a žádat od nich, aby přijímali opatření v našem zájmu, ne ve zrychleném jednání proti nám. S vracejícími smajlíky si stát neopravíme jen poctivou domácí úlohou. Poznat, jak funguje stát a začít ho aktivně bránit. Podtitulek: Ještě k těm babrákům. Hrstka našich poslanců napsala dopis, ve kterém žádají, aby se Rusko a Turecko přestalo míchat do konfliktu v Náhorním Karabachu. Například Pročko, Nikolsonová, Vašečka, Tabák a Štefanec. Pikantní na tom je, že tito myslitelé slovenské zahraniční politiky tak udělali
to udělali, ten dopis poslali přesně v době, kdy představitelé Ázerbajdžánu a Arménie už seděli na společném jednání v Moskvě. Připomíná mi to ty tři české starosty, kteří se také rozhodli hrát si na ministry zahraničních věcí a potom se schovávali po chalupách, a připomíná mi to i Dostojevského a jeho dílo Idiot. Podtitulek: Střízlivé hlasy k pandemii. Šéfredaktor medicínského časopisu The Lancet napsal článek o tom, že COVID-19 není pandémie, ale syndémie, tedy že důležité jsou komorbidity, všechny ty choroby a skutečné pandemie, které jsme dosud zanedbávali, obezita, srdečně cévní choroby, rakovina a tak dále. Podobně lékař Světové zdravotnické organizace Navarro tvrdí, že politici by měli rozhodně upustit od choutek dělat na své státy nebo ve svých státech lockdown. Jednoduše říkají to samé, na co jsem upozorňoval už v dubnu, že se na celou věc je třeba dívat střízlivě a v souvislostech. Podtitulek: Zavřené školy. Jako učitel jsem se dozvěděl v neděli večer, že druhý den učím distančně. Takto se změny neohlašují. Druhý problém je, že ministr nejprve něco nařídil a až následně řeší technické zabezpečení učitelů. O žácích ani nemluvě. Ty zřejmě budeme vléct za sebou, pokud nemají jakž takž slušný počítač a dostatečný internet, tak mají jednoduše smůlu. Podle mého názoru je tragédie, že jsou školy v působnosti VUC a obcí. Nařízení i všechno ostatní tak jde přes tři ruce a výsledek je nula, respektive ne nula, ale hloupý národ, to je mínus, ne nula. VUC, to jsou nějaké ty vyšší správní celky na Slovensku. Podtitulek: Klinická smrt gastronomie, hotelierství i umění. Příliš často začíná tato vláda přijímat opatření tak, aby nebyla za nic odpovědná. Stejné to bylo s nařízením, že můžete zorganizovat akci, pokud tam budou mít všichni negativní testy. Máte vidět lidi, že se půjdou kvůli koncertu anebo fotbalu testovat. Globsek ale nebyl problém zorganizovat. To je stejné, jako když se ve výběrovém řízení nastaví pravidla pro jednu konkrétní firmu a ostatní to nebudou moci nebo nebudou to schopny splnit či schopni. To samé teď. Mohou být otevřené terasy. Venku je 6 stupňů a déšť. Zeptal jsem se provozovatele, zda by nebylo dobré konečně oslovit své svazy a profesní organizace, aby konečně začaly hájit jejich zájmy. Například tlakem na vládu, ale i zveřejňováním čísel, kolik jejich členů už zavřelo, kolik lidí to ohrozí na živobytí a podobně. Začali se o to zajímat až teď, s křížkem po funuse. Přesně na toto máme odbory, nebo přesně k tomu máme odbory a všechny zájmové organizace. Nezvedá se v nich jen ruka při hlasování, ale je třeba tam aktivně pracovat na společné dobré věci. Toto platí stejně pro politiku i pro celé fungování státu. Tak to bylo okénko na Slovensko. A teď ještě přidám zajímavou zprávu od nás ze serveru info.cz, což je sice takový prazvláštní server, ale nikde jinde jsem to na první pohled neviděla a je to docela důležité, řekla bych. Takže si to přečteme. Dokončeno. Televize Nova patří PPF. Petr Kellner slibuje kvalitní obsah.
všechny formality ohledně převzetí společnosti CME skupinou PPF jsou vyřízené. Síť televizních stanic, do níž spadá i televize Nova, definitivně patří Petru Kellnerovi. Firma nejbohatšího Čecha ve svém úterním tiskovém prohlášení zároveň oznámila jméno nového ředitele CME, kterým se stane Didier Štesl. Poté, co v uplynulých měsících akvizici schválili akcionáři a jednotlivé antimonopolní orgány, se v úterý stala síť televizních stanic CME součástí skupiny PPF. Akcie společnosti byly staženy z burzy Nasdaq a z burzy cenných papírů a po dokončení akvizice přestávají existovat. Uvědomujeme si odpovědnost, kterou na sebe převzetím CME bereme. Její pozice na trhu je velmi dobrá a proto budeme dál pokračovat v budování sítě navzájem nezávislých televizních kanálů v jednotlivých zemích. Věříme také, že se nám podaří vytvořit nové obchodní příležitosti propojením mediálních a telekomunikačních služeb. CME má početné a věrné diváky. My jim budeme i nadále přinášet kvalitní a atraktivní obsah, uvedl většinový vlastník PPF Petr Kellner. Skupina PPF ve své úterní zprávě zároveň oznámila, že pozici generálního ředitele CME s okamžitou platností převezme Didier Štesl. Bude mít na starosti český, slovenský, rumunský a slovinský trh. Štesl má ze svého dřívějšího působení ve společnostech Modern Times Group, HSBC Investment Bank a Merrill Lynch International rozsáhlé manažerské a strategické zkušenosti v oblasti médií, technologií a mezinárodních financí, uvedla PPF. Generálním ředitelem CME v Bulharsku se stane Luboš Jetmar, který zde bude odpovědný za provoz, strategii a realizaci plánů dalšího rozvoje, uvedla PPF. Info.cz dříve informovalo, že podle původních plánů se měl Jetmar stát ředitelem televize Nova. Ta tak na oznámení nového šéfa stanice stále čeká. Milí přátelé, to je z dnešního speciálu všechno. Já vám děkuji za pozornost, přeji krásný večer a zvu vás ke druhému dílu vlasteneckého čtení na pokračování. Hezký večer.